Psi jsou nejlepší přátelé člověka, symbol loajality, energie, síly, oddanosti, odhodlání a mnohem více. Jednou z věcí, která dělá psy tak skvělými v očích mnoha lidí, je jejich neuvěřitelná rozmanitost a přítulnost. Můžete mít velké psy, malé psy, chlupaté psy, psy bez srsti a tak dále. Pokud však chcete ty nejlepší, budete muset pořádně provětrat svou peněženku. Od samojedů přes eskimácké psy až po další unikátní plemena. Zde je 20 nejdražších psích plemen na světě. Pokud jste na tomto kanále noví, dejte odběr, zvoneček a like. Pokud nás chcete podpořit, můžete přes tlačítko připojit se. Pokud jste na tomto kanále noví, nezapomeňte dát odběr a like. Číslo 20. Samojed. Možná si myslíte, že psi v tomto seznamu jsou jen krásní nebo exoticky vypadající mazlíčci, za které lidé neváhají zaplatit horentní sumy. To ale není tak úplně pravda. Kromě svého vzhledu a možná i povahy jsou některá z těchto plemen skutečně pracovní psy. A jedním z nich je samojed. Toto plemeno bylo původně vyšlechtěno k lovu, tahání saní a pasení sobů. Samojedi se stali neocenitelnými společníky původních obyvatel severozápadní Sibiře. Mezi jejich dovednosti patří horská turistika, stopování a dokonce i zahřívání svých majitelů tím, že na nich v noci spí. Už jen díky tomu je jasné, proč jsou tito psi tak cenění. Mohou být nesmírně užiteční v různých situacích, pokud jsou správně vycvičeni. Samojedi mohou být občas tvrdohlaví, ale jsou především přátelští, jemní a oddaní rodinní psi. Milují lidi, ale ti by se měli připravit na spoustu línání a chlupů na oblečení. Jejich krásná bílá srst je jedním z důvodů, proč jsou tak oblíbení, i když její údržba může být náročná. Navíc samojed miluje aktivitu, takže pokud hledáte psa, který s vámi bude sdílet váš aktivní životní styl, pak je tento pes ideální volbou. Má to ovšem háček. Jeho cena se pohybuje kolem 14 000 eur. Číslo 19. Anglický bulldog. A nyní přichází na řadu plemeno, které je nesmírně populární v určitých kruzích. Anglický bulldog. Tento pes je snadno rozpoznatelný díky svému krátkému čenichu, mohutné stavbě těla a typicky pomačkané tváři, která mu dává roztomilý, ale lehce líný výraz. Přestože anglický bulldog vypadá, jako by se mu nechtělo zvednout z pohovky, není to žádný lenoch a rozhodně není dobrý nápad podceňovat jeho kousnutí, pokud ho někdo vyprovokuje. Jinak je to však sladký a klidný pes s úžasnou povahou. Je spolehlivý, předvídatelný a skvělý rodinný mazlíček, který si dobře rozumí i s dětmi. Buldoci milují lidskou společnost a aktivně vyhledávají pozornost. To je skvělá zpráva pro ty, kteří chtějí psa, který se s nimi rád mazlí a tráví čas. Zajímavostí je, že anglický bulldog může být dokonce i dobrým hlídacím psem. Sice nevypadá tak hrozivě jako doberman nebo rottweiler, ale má v sobě ochranářské geny a instinktivně reaguje na nebezpečí. Velkou výhodou tohoto plemene je, že nepotřebuje velký prostor. Nemusíte mít zahradu, protože bulldog se dokáže dobře přizpůsobit životu v bytě. A co cena? Pokud víte, kde hledat, můžete si pořídit anglického bulldoga za přibližně 2 500 eur. Číslo 18. Tibetsk doga. Představujeme tibetskou dogu, jedno z největších psích plemen vůbec. A to už něco znamená, protože některé psy dokážou dorůst do pořádných rozměrů. Tato doga je nejen obrovská, ale také má nádhernou hustou srst. Při pořizování tohoto psa je však potřeba mít se na pozoru. Tibetská doga byla vyšlechtěna jako hlídací pes, což z ní dělá extrémně teritoriální plemeno. Její velikost a hustá srst byly přizpůsobeny drsným podmínkám Tibetu, kde musela zvládnout sníh, mráz a tvrdé podmínky horských oblastí. Pokud tedy žijete v teplém podnebí, jako je Kalifornie nebo Florida, tibetská doga rozhodně není pro vás. Co se týče velikosti, dorůstá do výšky přes 60 cm v kohoutku a je to skutečně těžký pes. Samice váží mezi 35 a 55 kg, zatímco samci mohou vážit od 40 do 70 kg. Pokud si tedy tibetskou dogu pořídíte, musíte počítat s tím, že budete mít doma doslova psího obra. Na druhou stranu, pokud se vám podaří tuto dogu správně vycvičit, získáte extrémně loajálního psa, který vás nikdy neopustí a bude vás chránit. A to je přece skvělá vlastnost. Problém je jen v tom, že kvůli náročnosti chovu a specifickým požadavkům na prostředí vás tento pes vyjde na přibližně 10 000 eur. Číslo 17. Faraonský pes. Ačkoliv byla egyptská kultura vždy silně spojena s kočkami,
Neznamená to, že by psi neměli své místo po boku faraonů. Rovnováha musí být zachována, že? Jedním z nejvýznamnějších psích plemen starověkého Egypta byl faraonský pes, který sloužil nejen jako společník vládců, ale především jako lovecký pes. Toto plemeno je tak dokonalé, že mnozí tvrdí, že se za posledních 5000 let vůbec nezměnilo. To je pozoruhodné, protože většina plemen se za takovou dobu nějak vyvinula, ale ne tento pes. Faraonský pes je inteligentní, přítulný a vyzařuje radost ze života. Je známý svou hravou povahou a zbožňuje zábavu. Možná tě to překvapí, ale tento pes dokonce umí zčervenat. Ano, jeho nos a uši mohou změnit barvu podle emocí. Navíc se dá snadno naučit usmívat, což mnoho majitelů bere jako důkaz jeho přátelské povahy. Když to shrneme, faraonský pes je věrný, miluje lov, rád si hraje a dokáže projevovat emoce lépe než většina ostatních psů. Zní to dokonale, že? Bohužel má jednu nepříjemnou vlastnost. Pokud je ponechán dlouho o samotě nebo se nudí, štěká opravdu hodně. A jelikož si tohoto psa pořídíte za 7500 eur, rozhodně to není plemeno pro každého. Číslo 16. Cavalier King Charles Spaniel. Cavalier King Charles Spaniel. Zvláštní jméno pro psa, že? Ale má svůj důvod. Toto plemeno má svůj původ ve Velké Británii a jeho jméno odkazuje na šlechtickou linii, do které patří. Tento pes spojuje to nejlepší ze dvou světů. Jemnou a láskyplnou povahu typickou pro společenská plemena a zároveň energii a atletičnost loveckého španěla. Jeho výrazné velké oči a hedvábná srst jsou charakteristickými znaky tohoto plemene. Existují 4 různé barevné varianty srsti, takže si každý může vybrat tu, která mu nejvíce vyhovuje. Cavalier King Charles Spaniel má lehce aristokratický vzhled a historii spojenou s královskými dvory, ale to neznamená, že si neužije běhání na zahradě nebo hraní se svým majitelem. Ačkoliv není známý jako lovecký pes, jeho rychlost a obratnost mu umožňují v případě potřeby pracovat i v terénu. To, co ale toto plemeno skutečně proslavilo, je jeho oddanost majiteli. Kavalíři jsou známí tím, že rádi tráví čas se svými lidmi a budou si s vámi hrát klidně celý den, pokud jim to dovolíte. Naopak, nesnášejí samotu, takže pokud hledáte psa, který s vámi bude pořád, tento je skvělá volba. A co cena? Pokud máte zájem o toto šlechtické plemeno, připravte si částku mezi 1,5 až 3,5 eury. Na tomto seznamu to sice není ta nejdražší částka, ale rozhodně nejde o levného psa. Číslo 15. Akita. Mnoho lidí zná plemeno Akita, protože patří k nejoblíbenějším psům v Japonsku. A to z dobrého důvodu. Akity jsou známé svou moudrostí, silou a mimořádnou věrností. A žádný příběh neukazuje tuto loajalitu lépe než ten o slavném psovi Hachiko. Hachiko byl Akita, který každý den doprovázel svého majitele na vlakové nádraží a čekal na jeho návrat. Jednoho dne ale jeho pán v práci zemřel a už se nikdy nevrátil. Hachiko o tom nevěděl a tak na svého majitele dál čekal každý den na stejném místě. Jeho příběh dojal celé Japonsko natolik, že mu byla postavena socha jako symbolu věrnosti. A právě tohle plemeno je považováno za jedno z nejloajálnějších na světě. Akita však není pes pro každého. Miluje pohyb a velké prostory a pokud nemá možnost se dostatečně proběhnout, může být frustrovaná a destruktivní. Proto je důležité zvážit, jestli máte dostatek prostoru pro tuto silnou a energickou rasu. A co cena? Pokud chcete psa, který je stělesněním oddanosti, připravte si částku kolem 4000 eur. Ale jak se říká, jakou cenu má věrnost? Číslo 14. Löwchen. Löwchen je přítulný a milující pes, který je skvělým rodinným mazlíčkem a výborně si rozumí s dětmi. Toto plemeno je velmi společenské a nejlépe se cítí ve společnosti lidí. A právě to z něj dělá jedno z nejoblíbenějších plemen pro rodiny. Lidé si totiž často vybírají psy, kteří nejenže budou společníky pro ně, ale také budou přátelští k jejich dětem. Možná o tomto plemeni sami moc nevíte, ale v Evropě je populární už více než 500 let. Název Löwchen znamená v němčině malý lev a pes ho dostal nejen kvůli své odvaze, ale i díky vzhledu. Při pohledu na jeho hustou srst, která připomíná lví hřívu, je jasné, proč dostal právě toto jméno. Srst tohoto plemene se vyskytuje v různých barvách a kombinacích a pod ní se skrývá silné, elegantní a dobře vyvážené tělo. Možná jste si původně mysleli, že vás tento pes nezaujme, ale díky jeho láskyplné povaze a loajalitě k rodině se možná právě teď rozhodujete, že je pro vás ten pravý.
A kde je háček? No, připravte si pořádnou sumu. Lövken vás vyjde na 12 000 eur. Číslo 13. Afghánský chrt. Afghánský chrt dostal své jméno podle místa původu. Pochází z horských oblastí Afghánistánu. Možná si myslíte, že pes, který vyrostl v hornaté a převážně pouštní zemi, by měl krátkou srst, ale to je omyl. Afghánský chrt je považován za jednoho z nejkrásnějších psů na světě, díky své dlouhé, hedvábné srsti a elegantně zakroucenému ocasu. Jeho srst však vyžaduje každodenní péči. Pokud ji nebudete pravidelně česat, velmi snadno se zacuchá. A pokud máte dlouhé vlasy, dobře víte, jak nepříjemné může být jejich rozčesávání. Proto pokud si pořídíte afghánského chrta, ujistěte se, že se o jeho srst budete starat s patřičnou péčí. Tito psi se dožívají v průměru 10 až 14 let, ale jejich zdraví může být nákladné. Mají sklony k některým dědičným onemocněním, jako jsou šedý zákal nebo poruchy štítné žlázy. A léčba těchto problémů vás může vyjít až na 3 000 eur. A teď ta hlavní otázka. Kolik stojí pořízení tohoto aristokratického psa? Pokud chcete afghánského chrta, připravte si přibližně 7 000 eur. Ale nezapomeňte, že s ním kupujete nejen psa, ale také veškeré náklady na jeho péči. Číslo 12. Dogo Argentino. Existuje mnoho důvodů, proč byla v historii šlechtěna různá plemena psů. Jedním z nejčastějších byla potřeba dobrého loveckého psa. A mezi nejpopulárnější a zároveň nejdražší lovecké psy v Jižní Americe patří Dogo Argentino. Toto plemeno bylo poprvé vyšlechtěno v roce 1928 a jeho hlavními předky byli dnes již vyhynulý kordobský bojový pes a německá doga. Už jen tento původ napovídá, že se při šlechtění kladl důraz na sílu a velikost. Dogo Argentino je tak silný a dominantní, že je jeho chov v některých zemích a městech, jako je Velká Británie, Colorado nebo New York, nelegální. Zdá se vám to zvláštní? Možná, ale existuje mnoho plemen, která byla kvůli své povaze a fyzickým schopnostem zakázána. Tento pes byl vyšlechtěn jako lovecký pes, určený k lovu velké zvěře, jako jsou divoká prasata nebo pumy. Kromě síly a rychlosti je extrémně inteligentní a pohotový. Jednoduše řečeno, je to psí atlet. Aby byl Dogo Argentino zdravý a spokojený, potřebuje neustálý pohyb. Pokud nemá dostatek aktivity, může být náchylný ke zdravotním problémům a nevhodnému chování. Takže pokud nechcete utrácet další peníze za veterinární péči, ujistěte se, že tento pes má dostatek pohybu, i když ho nevezmete přímo na lov. A cena? Počítejte s tím, že tento pes vás vyjde přibližně na 8 000 eur. Číslo 11. Kanadský eskimácký pes. Dnes máme na světě spoustu problémů. A i když se některé z nich týkají lidí, velkým problémem je také vymírání zvířecích druhů. Možná si říkáte, že u psů se tohle moc nestává, ale bohužel se mýlíte. Jedním z plemen, které je na pokraji vyhynutí, je kanadský eskimácký pes. V roce 2018 bylo odhadováno, že na světě zbývá méně než 300 jedinců tohoto plemene. Tito psi byli přivezeni do Severní Ameriky ze Sibiře před více než 1000 lety, ale jejich počet začal dramaticky klesat od 60. let 20. století. A co způsobilo jejich úbytek? Opět lidé. A tentokrát konkrétně Kanaďané. Možná si myslíte, že Kanada je přátelská země, ale historie říká něco jiného. V jednu chvíli bylo zabito více než 20 000 těchto psů jen proto, aby se narušil způsob života místních komunit. Od té doby se populace těchto psů nikdy úplně nevzpamatovala. Je však třeba zmínit, že tento pes není úplně ideální rodinný mazlíček. Má sklony k dědičným zdravotním problémům, je snadno podrážděný a někdy reaguje přehnaně i na malé podněty. Pokud si ho ale chcete pořídit, možná i proto, abyste pomohli zachránit toto plemeno, připravte si 8 750 eur. Číslo 10. Rottweiler. Ach ano, Rottweiler. Jedno z nejpopulárnějších psích plemen na světě, obzvláště v místech, jako jsou Spojené státy. Tito psi mají přirozenou autoritu a silnou přítomnost. A pokud vás někdy Rottweiler začne pronásledovat, rozhodně to nepřehlédnete. Možná si říkáte, počkej, já mám Rottweilera a nestál mě tolik peněz. A to je pravda. V mnoha případech si můžete tohoto psa pořídit za méně než 2000 eur. Ale důvod, proč je Rottweiler na tomto seznamu, je jiný. Toto plemeno je známé tím, že má sklony k mnoha zdravotním problémům, což značně zvyšuje celkové náklady na jeho péči. Trpí téměř každou nemocí, která může psy postihnout,
přičemž nejčastější jsou potíže s klouby a kyčlemi. Právě kvůli tomu mají rottweileři nejvyšší počet pojistných nároků ze všech psích plemen. To je něco, co vám možná nikdo neřekne, když si rottweilera pořizujete. Ale pokud se přesto přenesete a budete se soustředit na jeho loajalitu a ochranitelskou povahu, získáte skvělého psa. Jen se připravte na to, že celkové náklady na jeho život vás mohou vyjít až na 10 000 eur. Číslo 9. Azawak. Od jednoho z nejběžnějších plemen se teď přesuneme k psovi, o kterém jste možná nikdy neslyšeli. Azawak je totiž poměrně nové plemeno ve světě kynologie. Bylo oficiálně uznáno teprve v roce 2019. Ano, i v dnešní době vznikají nová psí plemena. Tento pes pochází ze západní Afriky, kde byl vyšlechtěn jako lovecký pes. Je příbuzný chrtům z Blízkého východu a jižní Indie, což mu dává typickou štíhlou a atletickou postavu. Možná jste o něm ještě neslyšeli, protože se chová převážně v Africe a teprve nedávno ho americký kynologický klub oficiálně uznal jako samostatné plemeno. Azawak se však pomalu dostává do povědomí širší veřejnosti a jeho popularita roste. Další zajímavostí tohoto psa je jeho dlouhověkost. Při správné péči se může dožít až 15 let. A pokud hledáte ideálního parťáka na běhání, Azawak je skvělá volba. Tito psi se totiž nejraději hýbou tehdy, když je jejich majitel s nimi. Takže pokud se potřebujete dostat do formy, Azawak vám v tom rozhodně pomůže. A kolik za něj zaplatíte? Přibližně 9500 eur. Číslo 8. Čau čau. Teď nemluvíme o psím žrádle, ale o jednom z nejstarších a nejvzácnějších psích plemen na světě. O čau čau. Tento pes je nejen velmi unikátní, ale také patří k těm nejdražším. A to nejen kvůli pořizovací ceně, ale i kvůli nákladům na jeho chov. Budete muset počítat s výdaji za kvalitní krmivo, pamlsky, veterinární péči, úpravu srsti a případné zdravotní problémy. Celkově vás péče o tohoto psa může vyjít až na 11 000 eur během jeho života. A to není vše. Čau čau potřebuje hodně pohybu a podle doporučení byste ho měli venčit až 4krát denně. Ano, slyšíte správně, 4 procházky každý den. Kdo na to má čas a energii? K tomu všemu jsou čau čau také velmi tvrdohlaví, což znamená, že jejich výcvik může být náročný. Pokud hledáte snadno ovladatelného psa, možná byste se měli podívat na jiná plemena. Vzhledem k tomu, že jde o jedno z nejstarších psích plemen na světě, možná by stálo za to zvážit nějakou modernější variantu. Ale pokud jste připraveni na výzvu, čau čau může být skvělý společník. Číslo 7. Svatobernardský pes. Svatobernardský pes je jedním z nejznámějších a nejoblíbenějších psů na světě. Není divu. Je obrovský, huňatý a doslova vybízí k tomu, aby ho člověk objal. Popularitu mu navíc zajistil i slavný film Beethoven, kde se tento pes stal hlavním hrdinou. Toto plemeno bylo vyšlechtěno jako záchranářský pes ve švýcarských Alpách. Pomáhalo zachraňovat ztracené lidi v náročném terénu a přispělo k záchraně mnoha životů. A ne, nenosilo na krku soudek z brandy. To je pouze mýtus. Co ale není mýtus, je jeho přátelská a laskavá povaha. A když uvážíte, že pořízení tohoto psa vás vyjde na přibližně 1500 eur, dá se říct, že je to opravdu výhodná koupě. Číslo 6. Irský vlkodav. Původ tohoto psa není těžké uhodnout. Irský vlkodav je neodmyslitelně spjat s Irskem a má v této zemi velký historický význam. Byl vyšlechtěn k lovu velké zvěře a k ochraně domovů před vlky. Ostatně i jeho název napovídá, že se jedná o psa, který dokázal bojovat s vlky a přežít. To rozhodně není maličkost. A když už mluvíme o velikosti, tento pes rozhodně není malý. V kohoutku dosahuje téměř 90 cm a jeho hmotnost se pohybuje kolem 70 kg. Přestože dokáže běhat velkou rychlostí, doma se chová spíše klidně a pomalu. Výcvik tohoto psa není zrovna jednoduchý. Není to o tom, že by se nedal vycvičit, spíš si na všechno dává svůj čas. A pokud jste ochotní si počkat, připravte si částku kolem 3000 eur. Číslo 5. Černý ruský teriér. Černý ruský teriér je velký a extrémně silný pes s hustou černou srstí. Má odvahu, sebevědomí a vysokou inteligenci, což není překvapivé vzhledem k tomu, kde a za jakým účelem byl vyšlechtěn. Tento pes byl původně vyšlechtěn v bývalém Sovětském svazu jako hlídací pes. Jeho hlavním úkolem bylo chránit majetek
a proto není příliš přátelský k cizím lidem. Jeho přirozené instinkty ho nutí být ostražitý. Díky své silné srsti je dokonale přizpůsoben chladnému počasí a bez problémů zvládá i extrémní teploty. Ačkoliv váží kolem 65 kg, je překvapivě mrštný a rychlý. Pokud hledáte psa, který vás ochrání za každých okolností, černý ruský teriér může být správná volba. Připravte si však minimálně 3,5 tisíce eur. Číslo 4. Portugalský vodní pes. Viděli jsme už spoustu psů vyšlechtěných pro lov. Ale co takhle pes, který byl vyšlechtěn pro pomoc rybářům? Ano, portugalský vodní pes byl původně vyšlechtěn jako dokonalý pomocník rybářů. Tento pes má speciální srst, která se nelíná tolik jako u jiných plemen a zároveň mu umožňuje snadný pohyb ve vodě. Díky tomu byl ideálním pomocníkem při lovu ryb. Další výhodou tohoto plemene je jeho snadná ovladatelnost. Portugalský vodní pes je velmi učenlivý a rád se zavděčí svému pánovi. A pokud se o něj budete dobře starat, může se dožít až 14 let, což znamená spoustu společných chvil. Jeho srst může mít různé barvy a občas vypadá trochu netradičně. Například může mít hustou srst na některých místech a na jiných téměř žádnou. Pokud vám to ale nevadí, můžete si tohoto psa pořídit za přibližně 5 tisíc eur. Číslo 3. Francouzsk buldoček. Pokud si myslíte, že Angličané mají na buldoky monopol, pak vás vyvedu z omylu. Francouzský buldoček vznikl křížením anglických buldoků dovezených z Británie a pařížských loveckých teriérů. Tento jedinečný pes s velkými netopířími ušima je jedním z nejoblíbenějších malých psích plemen na světě. Zejména ve městech je tento pes mimořádně oblíbený díky své hravosti, bystrosti a přizpůsobivosti. Francouzský buldoček je skvělým společníkem pro jednotlivce, páry i rodiny. Snadno se přizpůsobí různým životním podmínkám a na rozdíl od některých jiných psů není příliš uštěkaný. Přesto je velmi expresivní a dokáže se svým majitelem komunikovat různými způsoby. Další výhodou je jeho přátelskost k jiným zvířatům, což z něj dělá ideálního psa pro domácnosti, kde už nějací mazlíčci žijí. Francouzský buldoček ale rozhodně není levný. Někteří jedinci mohou stát až 6 tisíc eur. Číslo 2. Saluka. Saluka je klasické psí plemeno a dokonce slouží jako maskot některých univerzit. A hned pochopíte proč. Patří mezi nejstarší psí plemena na světě a po tisíce let byla loveckým psem králů. Tato štíhlá, ale odolná plemena jsou mimořádně rychlá a mrštná, což z nich dělá skvělé sprintery, kteří milují honičky. Kromě toho jsou důstojné, nezávislé, ale zároveň loajální a jemné povahy. Vlastnosti, které jsou pro mnoho majitelů velmi přitažlivé. Salky možná nepatří mezi nejtěžší psy, ale rozhodně jsou impozantní svou velikostí. Samci mohou dorůstat výšky přes 60 cm v kohoutku. A i když jejich srst vypadá křehce, jsou to psi, kteří se dokážou přizpůsobit různým klimatickým podmínkám. Přestože jsou skvělými domácími mazlíčky, mají i své výzvy, na které je třeba být připraven. A aby toho nebylo málo, jejich cena není zrovna nízká. Pořízení Saluky vás vyjde na přibližně 5500 eur. Číslo 1. Bedlingtonský teriér. Není překvapivé, že bedlingtonský teriér byl původně vyšlechtěn pro jediný účel – lovení krys. A to je dovednost, kterou dokáže ocenit snad každý. Postupem času se však obliba tohoto plemene natolik rozrostla, že se začalo hojně objevovat i na prestižních psích výstavách. Bedlingtoni mají jedinečné zbarvení srsti a jsou skvělými společníky pro rodiny s dětmi. Tito hraví, energičtí a okouzlující psi milují pozornost své rodiny a jsou velmi ochranářští vůči svým blízkým. Pokud hledáte živého, loajálního a nelínajícího psa pro aktivní rodinu, bedlingtonský teriér by mohl být ten pravý. A co cena? Tento pes vás vyjde na přibližně 4000 eur, ale jeho přednosti rozhodně převažují nad jakýmikoliv nevýhodami. Nemyslíte? Překvapilo vás, kolik může stát pes z některého z těchto oblíbených plemen? Znáte někoho, kdo za svého psa opravdu zaplatil tak vysokou částku? A napadá vás ještě jiné drahé plemeno, které by mohlo být na tomto seznamu? Napište mi o tom do komentářů. Podívejte se i na další zajímavá videa na obrazovce a uvidíme se příště. Děkujeme za sledování a také děkujeme členům kanálu. Nezapomeňte na odběr, zvoneček a like.